Ašle mi, kde jste na fotce. Tady. Tam máte nějaký dlouhý vlasy. No. Kolik vám tam bylo let? Ani nevím. Nevíte? A víte, jak jste dlouho tady? Ani to nepočítám. Dobrý den. Dobrý den. Dobrý den. Dobrý den. Na kafe? Jo. A kde je vaše postel? Tady. Já jsem ty celý hráček. Aha, tak tady. Ano. Má takový hračky? No. Co to máte všechno za hračky? Panenku, tygra, pejtáka, medvěda a myšičku. A který je nejoblíbenější? Tady ta panenka, ta ona točila, ona chtěla na hlavičku. Ukážete mi to? Do Jičína. Do Jičína, do domečku. Do domečku. Mu tam prát, vážit, žehlit, uklízet, důvojí nakupovat. Na procházky budu chodit. No, tak vy to máte všechno úplně připravený a vymyšlený, že jo? No a když jste tady byla 25 let, tak kde jste do té doby byla? Kde jste žila? No, takovou Krnova v ústavě. Jo, taky ještě v jiném ústavě. A co to bylo za ústav? Oni se neptejte, tam se bijou děvčata. Já jsem tam přišla nová. Já jsem přišla, tak mi tam našli být. Já jsem to řekla se stříce a jim tomu volala, mě pořád bili. Nedali mi pokoj, ta sestřička říká, to se sem, já ti uvařím kafe, ta mi uvařila kafe, jsem vyprala jsem na chodbu, šla jsem na pokoj večer spát, přišla je na chumaka, začala mě fackat. A pamatuji si, jak jsme byli na podzim v tom domečku, kde tam byla zahrada, chali jsme tam šipky, opíkali jsme a sami jsme si tam vařili. Pamatuješ si to? Ten velký zelený domek, no. A kdyby si do takového domečku mohla jít bydlet, bylo by si to, no. Jak by to bylo s vařením oběda? Uměla bys něco uvařit? A kdybych ti pomohla? Jo. Jo? Co bychom spolu mohli uvařit? Guláš. No, to bychom si museli nejprve jít nakoupit, že? Co bychom koupili na guláš, aby jsme si ho mohli uvařit? Maso. Už jsi byla nakupovat? Jo. Co jsi skoupila, pamatuješ si?
jsme kupovat spolu. A co jsi koupila? Oplatky. No, vidíš. Přála jste si to jít do toho novýho Jičína? Jo, přála. Jo, a jak byste chtěla bydlet? Představujete si to nějak? Hospodářit. Hospodářit? Sama. Sama? Já už umím aj uvařit, že lidi umím to, aj vypradu, to už umím. A to jste se tady učila, nebo ano, jste tady, to umila? Ano, tady. Tady jste to, se to učila? Ano, tady. A vy jste žila předtím kde, než jste přišla sem? Já jsem byla v Brně, tam jsme v tom ústavě. Takže vy jste byla v Brně taky v ústavu? Ano, byla. Uh-huh. A někdy jste žila sama v bytě? To jsem u rodičů bývala. Takže s rodičema jste ano, taky rodičama. Žila? Ano, s rodičama. Naposled s rodičema? Ano. A kolik vám bylo let, když jste šla do ústavu? Já jsem šla do Brna, bylo mi 18. V 18 letech jste ano. šla prvně do ústavu? Ano. Takže od svých 18 let jste v ústavu? Ano. Tady mám hrníčky, které jsem dostala na rázeniny. Uh-huh. Tu mám aj kočičku. No jo, ta je jako živá, co? No. A tu mám, jsem dostala Mikuláša. Ten chodí do pracovny. Uh-huh. A jak potřebuju, to chodí mají na domici tam uklízet, nebo do zahrady uklízet. To je Jolanka Šanu. Aha. Jako? A to je... Jolanka, ano. No a to je tady je... Tu nepoznete, kde je to. A já vím... Jo, tu jsem já tady. Ano, to jste vy, to vidím, no. Jo. A tam je nějaká... To je nějaká paní. Nějaká paní. Jo. Asi tady je... nějaká, kdo tady pracoval. A tu jsem já. Uh-huh, to jste vy. Tu jako. A vy půjdete kam bydlet? No, já jako mám to chtěla jako Kopřivnici. Do Kopřivnice? Kopřivnici. Jo? Jo, ne nové bydlení. Nový bydlení. Jo. Jak se těšíte už do Jičína? Těšíte? Nebo? Trochu mám strach. A víte z čeho třeba? Tady jsou se zemlou roku a... To neznám. Chtěla? Bude se ti tu líbit? Jo. A i mě se tu bude líbit. Až to bude spravená, Lenko, však to bude hezké. No. To dá práce. A hodně. Ještě to musí všechno spravit. Dát nové kachličky. To dá práce, za cíška měrka. Musíte počkat. Cíška dá dohromady. No. Cíška se dá dohromady. To dá práce. Co se to musí vymalovat, elektriku dát, a to bude hotové. Až to bude hotové. A to bude hotové, tak se potom vlastně vyjdu tady. Kdo vám bude vařit tady? Až tady budem bydlet. Jak budeme vařit? Dobroty. Sám. A vychvěřte se jenom jde s vlastně za rok už byste tam mohla bydlet.
Příští rok se budeme stěhovat. Příchodu do Nového Jičína se nás spousta lidí ptala, jak klientky zvládly přechod. Ale klientky ty přišly úplně hladce a zabydlely se během týdne a prostě stalo se to pro ně domovem, tento dům. Když to pracovníci, ti se museli hodně těžce vyrovnávat nebo složitě vyrovnávat s tím, že je všechno úplně jiné. Pracovali pod tlakem, protože vlastně nikdo nevěděl přesně, jak to tady bude fungovat. Hodně věcí jsme řešili dopředu a zjistilo se, že není třeba se tímto zabývat a že tady vyvstaly úplně jiné problémy. A jak Boženka bude pracovat na všichni den, že? Uvaříme brambory, ochupíme, nakrájíme zeleninu, majonezu, ogůrky, mrkev. Super, všechno víš. Zamícháme to, trochu to působíme, zamícháme, dáme do ledničky, potom to vytáhneme, kapra osmaží milada, vždycky. No počkej, žádná milada, teďko ty budeš smažit kapra, milada tady nebude. Ale jsem byla u ní na váhu. No ale teď jsme se bavili, jak to budeme dělat my, takhle to teď přesně uděláš. Pracovník má daleko víc vytíženou svoji pracovní dobu a musí se hodně často sám rozhodovat, musí být hodně kreativní, musí si hodně umět si poradit v situacích a umět vymyslet, co bude, jak to bude. Umět dobře plánovat nejenom svůj den, ale i pro klienty, aby to pro ně bylo přínosné, aby to nebylo jenom, že se přestěhovali z křesla v zámku do křesla tady v bytě. Co budete mít dobrý? Tady to, veku. Aha. To jste si sama nakoupila dneska? K večeři. Včera už jste si to koupila. To je dobro. A to máte ráda? Mám. Tak dobrou chuť. Já jsem tomu věřila vždycky. Nemůžu říct, že bych tomu nevěřila, ale asi jsem hodně překvapená z těch klientů. Protože když tu přijdu, já je nevidím každý den, takže mám na to jiný pohled a já když tu přijdu, oni jsou fakt jiní. Oni se mění každý týden a mám pocit, nebo vidím, že když dostali tu možnost žít tak, jak žijeme my, tak se přizpůsobují jakoby našemu chování. Jo, že bych nespecifikovala, a to jsou ti klienti z ústavu. Mm-hmm. Takže tady v tom já vidím velký posun. Tak půjdeme spolu koupit papíry a už bychom měli začít, jak to stíhneme, protože za chvíli budou Vánoce. No vy si to ani neuvědomíte, že už budou Vánoce, že? Tady bude živit. Tak chviličku, chviličku. Holky, počkejte. Ale to jsem se spletla. Musíš si dávat pozor, to je tvoje skřínka. Tvory a dvě slova změní. No, tak to se nedělá. Tak, no. Tak je myslí. To se nedělá, takže máme svoje rozdělené, jo? Tady bude živit, co se spletla. No, když to máme české rodiny, určitě se to živit. Tady bude tvoje stát. No, ale kdo nám to tady pěkně zastavuje, když tady nemáme žádného chlapa? Kdo nám to upevní? Myslíš, že to zvládneme sami dneska? Jsem to spokojená. Už nechcete nikam pryč? A jaký máte pokojíček hezký? Pojďte, já vám ukážu. Jo, to budete hodná. Tady mám pokojíce. Aha, tady s někým bydlíte. Chodíte do dílen? Chodím. Co tam děláte? Pletu tašku. Jo, baví vás to? Nevím. Nevíte? Jste nějaká otrávená? Jsem otrávená stále. Z čeho? Z těch dílen? Ty díle, no. Aha. A co byste chtěla dělat?
Chtěla byste dělat něco jiného? Něco jiného bych chtěla dělat. A co třeba? Radši se nudí. A chodíte ven? Ne. Bolesti. Bolesti. Škubaní trání štěpaní. Aha. Oteklé. No a můžete aspoň něco doma dělat? Něco, co by vás bavilo? Já jsem si zjel tak u stolu. Ano. Škrabala jsem brambory, potom jsem škrabala jablíčka. Potom jsme to uklidili. Ona na paníčka na denka uvařila obě, potom jsme obětvali. A potom se projekla za to dílny. Aha. A je radio. Rádio máte. A co ještě tady máte svýho? Podívejte se, co mi bratr přidal. Telefon. Mobil. A umíte s ním zacházet? Ještě ne. Klienti nám ukazují svoje pokroky. Očividně lidi, kteří tady přijedou jednou za čas, tak se diví, protože to vnímají. My zase máme radost takových těch drobných krůčků a víme, že třeba bude to trvat 3 měsíce, než se ten člověk naučí jednu věc, ale naučí se ji. Už ho neodsoudíme s tím, ta to nikdy umět nebude. Tady umývám, dám tarasky, umíte a to dávám, tu dávám. Tarasky, tady. Tu dávám hrnky. Ano. To na brta nic na ní. Tu dávám skrinky. Záchod. Hezky. S umyvadlem. Tu je koupelna. To je koupelna. Co dávají? Kdo to ty dávají sama doma, pak kdo to Katinová, kdo ty Anděla a potom poslouchám tu Leskotovou. A už se tady orientujete? Co? Jo. Už víte, kde co je? Jo. Naučili vás to? No, pomalu se zkoušela. Sama? No. Takže trefíte na záchod, do koupelky. Do koupelky. Do kuchyňky, do jídelny. Aha. Do toho odvaku tam. A taky něco děláte v kuchyni? No tak když vaříme, tak třeba škrabu brambory. No a venku už jste taky někde byla? Byla. Na poště, v obchodě. A vy chodíte do dílen? Ano. Jo? Jak často? To jsem právě. Pondělí, neúterý, středa. Dneska se strahne až pondělí, celý týden. Ve čtvrtek máme maškární ples, tak budeme pohoštění kalba. A kam jdete? Do těch dílen máte? Do těch dílen. Máte maškární. A co v těch dílnách vyrábíte? Něco tam vyrábíte? Já jsem vyšila pletla, potom jsem sovu vyšila a zase pletla. A která je vaše postel? Postel. Hejda spím, he. Tady je vaše postel. No, hejda spím. To mám myšu, to mám kávu, to mám bombony, to mám kartáček, pastu, to mám klinek na zuby. Takže fazole jste měli. S čím? Uzeným masem. Uzeným masem. Jo. A povedlo se vám to? Povedlo. Já bych řekla, že to byly neuvěřitelné 2 roky. Neuvěřitelné. Pro mě výborná zkušenost a pro klienty neuvěřitelná možnost žít běžným životem. To byla fakt raketa. Já bych řekla, že to najednou vybuchlo a prostě to letělo. Raketová cesta. Asi za světlem, protože tady ten proces nepřináší užitek jenom klientům, ale jako i osobnostní růst toho člověka, který prostě se připravoval na tuhle změnu. Samozřejmě byly chvíle, kdy jsme se zastavili, ale neřekla bych, že jsme se stopili úplně.
víte. No. Prostě někdy nás něco zbrzdilo a potřebovali jsme to pořešit. Člověk musí na sobě hodně pracovat. Myslím si, že když někdo pracuje v zaměstnání 15 let a je to tam pořád stejné, tak to už nikam dál nevede. Ale já si myslím, že i prostě pro člověka, jako pro osobu, ne pro pracovníka, že to je cesta za světlem, taky prostě někam jinam, blíž se dostat k lidem.